Máme dva okruhy. Ať se daří, jo, Maky. Dneska ti prý nemůžu nadávat. Jo. Ty nikdy nenadáváš. Čau, Pepe. Ať se daří. Díky, ahoj. Ahoj, trenére. Ať se daří taky. Jo, taky. Jdem na to, trenére. Mám písknout, nebo? V pohodě. Hej, čau. Takhle golman, viď? Jo, tohle se daří taky. Zdravíčko sloužím. Jo, teď už je to dobrý. Já jsem za 14 dní byl na cajku, já jsem byl v nějaký klinice, takže... Mario Kurova, jo. Takže dobrý, no bylo to super. Plně, díky. Zdravím. Zdravím tě. Já se jim nechce. Jo, tak to je vždycky tak. Všichni, jo? Všichni? My jsme ready, Karle, jo? Ještě tady kolega nám řekne. Já bych počkal tady už, kluci. Asi začneme, kluci, jo? Tak sportu na obě strany, na obě domácí. Taky čau. Držte se. Se daří. Se daří. A kluci, Magi, žlutá nebo modrá, jenom otevři ruku. Hop, je tam žlutá, volba strany. Zůstanete, máte balón. Tak jo, kluci, makejte, se daří. Hele, máme, dobrý borci, jdeme na sítě, jo? Carlos, dám ti to. Čistý. Pojď nahoru, neskákej, pojď. Ještě není, houpni na toho golmana, jo? Zkus to, jestli tě uslyší, ať hraje. Ne, říkám, aby hrál, víš? Mari! Nech to na mě. Poslouchej, nechoď dopředu. Jo, všichni to vidíme. Podej mu ruku. Pojď ke mně, prosím tě, kudy? A opatrně, jo? Nechtěl, nechtěl. Ale já vím, že jsi nechtěl, ale cvrkneš, že je to faul. To je prostě tak, to v životě chodí. Ne každý umyslný, prostě nechtěl jsi, ale to fauloval jsi. Nech to bej, držej se oba. Čistý. Klidu. Neši, já? Dobrý. Dobrý? Děkuju ti. Jo, já jsem viděl balón z mý strany, ale v pořádku, máte to z druhé strany. Výborně, kluci. Hele, parťáku, musíš rychlejš hrát, nebo bude karta. Jo, budeš rozehrávat rychle, dostaneš kartu v 15 minutě. Bude to rychle. Jo, parťáku. Hoši, to je na hraně, ten golman furt to dělá. Carlos, jak to vnímáš ty mimo dění? Hej, golman, co ty světla, dobrý? Dobrý. Hoši, takže hrajeme, jo? Kopl z brány. Napijte se, kluci, jo? Co se děje? Nevíme, jo? Můžeme na teďka ten postup? Jaký bude postup? Teďka musí chvilku počkat. Jak vám to vyhovuje? 2 minuty můžeme zůstat tady? No ne, vy. Kluci, aby nebyli. No, jasný, jo. My vydržíme všechno. Nikdo nic neví, takže 2 minuty, 2:35, jdeme do kabiny, jo? Řekněte to klukům. Půjdeme dovnitř, kluci, asi. Oni nevědí, kdy to nahodí, půjdeme dovnitř, aby nevystrdli. Co? Asi jo, no. Je to lepší. To se dohrává. Thank you, my friend. Thank you so much. Mohl bych se na to zeptat normálně přenosu? Jaký bude dejte mi vteřinku, my jdeme do kabiny a přijdu, jo? Karle. No. Jak dlouho jsme nehráli? 15 minut. 15 minut budeme nastavovat. Já mám... 33, 19. To bylo. Jo. Je to gol.
Dneska gol. Nechtěný, ale byl magi. Ne, on hoši, on mu záčkoval nohu, ale jdeme, vidím toho, podívám se na tu na televizi. Gol mi, divi. Ale to nepřijde, když se takhle přijetu. Jsem vychladlý a všichni. Jdem na to. Jsou balon, kluci, jo? Hey guys, this man is okay. Hey, my friend, he go 26. He didn't see, he didn't hurt you. Yeah, okay. Super, I said super. Excellent. Po, doktor. Ne. Takhle tam skočí, běž. A fakt to točíte tady? A na gola tamhle není faul, jo. Ale hoši, tam normálně trefil. Běž, Matěj, běž. Já si to můžu, běž. Matěj, nekomplikuj to. Nekomplikuj to. Já jsem to viděl, běž. Běž! Penalta. Nechtěla, ale byla takhle. Líbo těla, no. Jo, tak já budu honit, ale víš, jak to je všude stejný magi. Hoši, a makáme, jo? Oni pojedou teďka úplně na... Brazilský fotbal, hezký takhle. Jsi neviděl tu ruku, viď? Jsi nebyla, jsi neviděl svýho postavení. Měl má je tady jakhle. Do toho, v toho. Díky. Jardo, na tohle to budou chodit. Byli to nervy. Hezký fotbal.